Ahoj chlapci, tak co to bude? Tomu vydej nějakou pistoli a pálku a nám dva Thompsony. Okej. Díky. Díky, Vincenzo. No Tome, začínáš mi docela srát. Radši bych si měl vzít auto. Řidiči, spáchal jste přestupek, budu vás muset pokutovat. Okej, je to tady. Tohle je ideální místo. Hele, když už jsme tady, tak... Co potřebujeme. Ty mě na pokoji. Ukradli mi auto! Mě na pokoji. Chyť ho! Au! Musíme mu zjít! Jsem vám neudělal! Naval do hlady, ani se mu nestane! Stop! Ukaž mi svoji propustku. Co blbneš? Nejdřív snad musíš vyložit náklad, abys mohl znova naložit. Sem nesmíte. Co to děláte? Nechte toho! Chyť ho! Musíme mu vzít doklady! Dávám doklady, ani se ti nestane. Vám nic nemůžu dát. Tome, to nebylo moc. Já teď pojedu za Samem a počkáme na tebe. Držím ti palce, Tome. Smiluj se, nezabíjej mě!
doneseš? Těhle beden se nikdo nesmí ani dotknout. Stráže, máme tu zloděje! Rychle všichni! A máš to! Pojďte ke mně, tady je! Tady děláš? Dal jsem ti snad práci, ne? No, pane, někdo vás tu scháněl. Chlapi tam u vlaku vás potřebují, mají tam nějaký problém, víte? To jsem si mohl myslet. Jak tu nejsem, všichni se hned vlákají. Sem nesmíte. Sam teď zajede pro Salieriho a my dva spolu odvezeme nákladňák do skladu. To není zrovna dobrý nápad. Kšeftů. Pořád se s někým dohaduju o nějakých kšeftech a nemůžu si ani dělat žádný poznámky kvůli poldům, takže si musím všecko pamatovat. Mě už sakra není 20 a zapomíná.
Někdy v tom mám pěkný bordel a vůbec nevím, kdo mi co kde slíbil, nebo komu jsem co půjčil. A výsledkem je, že se mnou vždycky někdo vyjebe a přijdu o prach. Tak co, jak si jinak žiješ? No až na těch pár akcí z poslední doby docela nuda. Ještě, že mám teď tu malou. Ještě jsem tam nebyl. Tak co tady děláš? Chceš dělat banku s olejma rukama? Nebo ty si myslíš, že se podělaj, když na ně budeš křičet? Nejdřív zajdi k Pítovi a pak se tady zastav! A teď si klíče od trezoru a rychle! Kde je máte? Co je smělý? Pane, klíče od mříží jsou tady. Kde jsou klíče, když jsou mrtví? Teď si najdi sám, máš na to 5 minut! Ještě musím něco udělat. Ženu a děti, nedělej to! Prosím, nech mě žít! Mám ženu a děti, nedělej to! Nech mě žít! Nakopu tě za ně! Ne, prosím, směru se, nezabíjej mě! Odložte zbraň a vyjděte s rukama nad hlavou. Stát! Policie! Tak fajn, teď chcípneš. Kde může být? Teď
teď chcípneš. Slyšíš mě? Teď chcípneš. Zabiju tě! Tak fajn, teď chcípneš. Hele, kamaráde, schovej nejdřív tu bouchačku. Nerad dělám biznis pod tlakem. Říkal jsem, ať schováš ten kanón, jsem z toho krapet nervózní. Hele, já ti nic neudělám, takže můžeš to dělo klidně strčit do kapsy, jinak žádnej obchod. Tak pojď na férovku, sračko!